Dobré ráno, s malým zpožděním, ale přeci zahajujeme dnešní sportovní den. Kéž vyhraji a i když se mi to nepodaří, ať jsem statečný ve svém úsilí. V duchu tohoto hesla speciálních olympiád proběhly ve středu 9. listopadu ve sportovní hale na Sokolské ulici v Lanškrouně tradiční hry 2016 pro žáky speciálních škol regionu. Já se přiznám, že ani nevím, kolikátý ročník her už letos pořádáme, troufám si tvrdit, že nejméně 10. Do Lanškrouna se sjíždějí v listopadu žáci se zdravotním postižením. V podstatě jsou to všichni žáci speciálních škol. Pravidelně k nám přijíždějí děti z Ústí nad Orlicí, ze Žamberka, nově i z Králík, Vysokého Mýta. A myslím si, že už 5. rok nechybí i naši kamarádi z partnerské školy z Pilavy Gornej. Myslím si, že tato akce je pro děti s tímto druhem handicapu ojedinělá tady v našem regionu a jsem přesvědčena i o tom, že děti se na ní pravidelně těší. Je to akce sportovní, tudíž děti soutěží, zápolí mezi sebou. Jednotlivé disciplíny, kterých je 10, nám připravují studenti z Univerzity Palackého z katedry aplikovaných pohybových aktivit. Já jsem za to moc vděčná, protože nám pořád přivážejí nové, neznámé a neotřelé disciplíny. Pomáhají samozřejmě i místní, jsou to nejčastěji členové klubu českých turistů, většinou ženy, prostě pomáhají nám s organizací na jednotlivých stanovištích. Dnes do Lanškrouna společně s námi přijelo i 17 studentů oboru aplikované pohybové aktivity a aplikovaná tělesná výchova, kteří mají v rámci povinného předmětu také naplánovat a zrealizovat právě toto sportovní klání. Studenti se v rámci toho povinného předmětu připravovali zhruba 3 dvouhodinové bloky. Vyhodnoceno bylo nejlepší družstvo, nejlepší dívka, chlapec a vozíčkář. Za statečnost ve svém úsilí si však malou odměnu zasloužil každý sportovec. V podstatě vyhodnotit úplně objektivně a správně výsledky je nemožné, takže oceňujeme u každého dítěte úsilí a snahu, kterou tomu sportování dávají. Děti se většinou těší na diskotéku se šášou, ale letos je čeká překvapení, než se spočítají a zhodnotí výsledky. Odhraje se tady bublinová show, takže pevně věřím, že to bude i interaktivní a že si děti budou moct užít i sami nějaké tvoření. Všechno se mi líbí, třeba až přijedou s těma bublinama. Každý rok Dolní Černé pořádá Fakulta tělesné kultury integrovaný letní kurz a díky němu jsme se napojili na místní základní školu speciální a začali s nima spolupracovat. Takže to je ten důvod, proč až z Olomouce dojíždíme sem rádi pomoct při pořádání takovéhle krásné akce. Hry 2016 finančně podpořilo město Lanškroun, společnost Fortel a butik Sabrina paní Aleny Němcové.